Ani o prázdninách nebyl ve frenštátských školách klid. Během dvou měsíců tady proběhla celá řada oprav a na konci srpna se uklízelo, aby byly třídy i chodby připraveny na začátek školního roku. Město dalo do investic ve školských zařízeních více než 1,5 milionu korun. Největší investice proběhla na základní škole Tyršova 1053, kde se uskutečnila poslední část výměny oken. Tímto vlastně všechny budovy škol a školek budou mít okna kompletně nová. Na základní škole Tyršova 913 byly vybudovány nové dveře do školní družiny, včetně videovrátného, čímž bude posílena i bezpečnost dětí a pedagogů ve škole. Také na základní škole Záhoní už je všechno připraveno na první školní den. Během prázdnin tady přibyly například nové skřínky v učebně přírodopisu. Odstraněno bylo i staré dřevěné obložení a pod okny jsou nové parapety. Během července tady opravili i topení a každý radiátor byl opatřen ventilem pro lepší regulaci teploty. Vedle spojovacího krčku, který byl vybudován loni, pak vznikly tři nové šatny. Město nezapomíná ani na své mateřské školy, tak například v mateřské škole Markova proběhla čtvrtá etapa rekonstrukce sociálního zařízení a město zde investovalo více jak 100 000 korun. V této mateřské škole byly opraveny sprchy a uklízecí kouty, v ložnici pak na děti čeká nový koberec. Hodně štěstí, milá Laurinko, hodně štěstí, zdraví. Opravy probíhaly za provozu, většinu prázdnin tady bylo otevřeno jedno oddělení. Od září i do mateřské školy Markova nastoupí více než 70 dětí od těch nejmenších až po předškoláky.